Tasmánský tygr, neboli vlkovlk tasmánský, jednalo se o největšího masožravého vačnatce. Příčinou vyhubení populace tasmánských tygrů byla masivní lovecká kampaň v letech 1888 až 1909. Poslední volně žijící kus byl zastřelen v roce 1930. Holub stěhovavý. Před 200 lety se jednalo o nejrozšířenější ptačí druh na území Severní Ameriky. Dle některých zpráv dosahoval jejich počet miliard kusů. Po příchodu kolonizátorů začalo být holubí maso považováno za levnou potravinu vhodnou zejména pro otroky a chudinu. Holubí hejna byla navíc považována za hrozbu pro farmáře. Poslední holub stěhovavý uhynul v zajetí 1. září 1914. Javánský tygr. Tento druh tygra žil v Indonésii na Jávě. Při jejich posledním sčítání v roce 1979 byly zaznamenány pouze 3 kusy. Je možné, že několik jedinců stále přežívá v hlubinách pralesů. Důvodem jeho vyhubení byl nárůst zemědělské činnosti a ohrožování obyvatelstva. Pyrenejský kozorožec. Poslední kus byl nalezen mrtvý pod padlým stromem 6. ledna 2000. Jedná se o první druh, který byl znovu oživen klonováním, ale uhynul pouhých 7 minut po svém vzkříšení. Přesto tento pokus přinesl naději, že je možné obnovit existenci vymřelých druhů zvířat. Říční delfín Bailey v čínských legendách bývá označován jako symbol míru a prosperity. Jeho počet se začal dramaticky snižovat s rozvojem čínského průmyslu. Za vyhynulý druh byl prohlášen v roce 2006. Stal se tak prvním vyhynulým kytovcem moderní doby. I když je možné, že několik jedinců stále přežívá, není pravděpodobné, že by se byli schopni najít a dále rozmnožovat. Syrský divoký osel žil ve velkých stádech v horských stepních oblastech Mezopotámie. Jeho konec přinesla první světová válka, během níž byl loven tureckými a britskými jednotkami. Poslední kus uhynul v zajetí v zoo ve Vídni roku 1928. Tuleň karibský byl jediným známým druhem tuleně žijícím v Mexickém zálivu. Oficiálně byl prohlášen za vyhynulý druh 6. června 2008. Poslední oficiální záznam o jeho výskytu ale pochází z roku 1952. Jedná se o jediný druh tuleně, jehož vymření zapříčinil člověk. Zebra quagga se od ostatních druhů výrazně odlišuje umístěním pruhů. Má je pouze na přední části těla, zbylá část trupu je světle hnědá. Vyskytovala se v otevřených rovinatých oblastech. Ve volné přírodě byla vylovena kvůli vzhledu. Poslední kus uhynul 12. srpna 1883 v zoo v Nizozemí. Dochovala se pouze jediná fotografie. Zlatá ropucha byla objevena roku 1966 a naposledy spatřena v roce 1989. Pochází z tropických pralesů. Její vyhubení způsobily změny klimatu vedoucí ke globálnímu oteplování. Pokud se ti toto video líbilo, budu velice rád, když mě podpoříš odběrem. A nezapomeň taky kouknout na moje další videa. Ahoj.